Takže čau kritičky, vítejte v mém novém díle Seriousam The First Angor. Nevím, co to je, nemůžu to přečíst, to je jedno. Takže vybral jsem si tady tu hru, protože jí chci dohrát za prvé. A ta druhá věc není asi tak. A ještě předtím, než začneme, nedivte se, že nebudu moc mluvit, protože já se budu víc soustředit na tu hru. Takže dáme... Co dáme? Serious? Hard? Normal? Turist dáme, ne? Se srandu, tak dáme si... Easy. Dáme easy, já moc střílečky nehraju. Tak jo, hraju, ale... Jako moc mi to nejde. Jo. A nevadí, že budu mít písničky, doufám, že vám to nevadí, že ne. Mně totiž ne. Už to bude. A já si nechám hezky koukat na ukázku. OK, takže nožík mám. Nemůžu s tím otáčet, to je hnus. Potom mám nějakou zbraň, to je hezký. Takže nějaký do toho jsme muž, to vím taky. Tak. Něco svítí, pojďte se tak kouknout. Možná u vás to neřve, ale u mě strašně, takže se to trochu stiším. Nějaká zbraň, třeba to doplní, ale počkej, já mám nekonečné náboje. Takže dvě, super.
Nožík. Ty teď jsem se dozvěděl, že tím... Ale to mě nějaký... To mě něco červenýho. To je nějaký hack. Jdeme se ještě dolů, jestli tady něco není. Je tam něco je. Jaj. Shit. Nic. Co to je na to otevře? Když se to otevírá? Už je světlo, super. Jak se to otevírá, to mě zajímalo. A to pečem. Prostě ještě z druhé strany, jestli to tam bude taky, tak se jako už... Fakt nevím teda. A půjdem normálně. Vypadá jaký ústě. Aha. Hej, to ne, tam je to taky. Oh. What the fuck? Mě to zabije? What the fuck? Jaj! Nechci utíct. Nechaj za mnou! Nechaj za mnou! Jaký blá. Jde se s náma, nevím. Proč na něj? Kam asi jdou? A zajímá mě, zabíle všechny. Ale lehký protivníci, helať. Ty, na co jsou mi ty náboje? Tady se to taky otevře. A nic, ty vole, no tak asi. Třeba se mnou, já nevím. Moje pomalé jak prdel, ale tak jí seru. Aaaa! Oni žijou. No pojď se mnou, ty vole, zabiju tě. Dnes se tady taky něco není. Jo, to bude dneska jenom oprosku, má... Ty vole. Čau, ty jsi taky kamarád. Jaj! Tak to není kamarád. Bastard, bastard, bastard. Takže náš plně mrtvý, super. Tyvo, kde se tady objevil zase? Ty můžu být i tajný zdi, jsem viděl teda. Jenom jsem viděl. What the fuck? Myslím, že se vezmu ty dvě zbraně. Tak. A je rychlejší. Dobrý, nevšimli si. Nikdo o mě nic neví, dobrý. Já jsem přišel... Ou, aha, to a jo, už to chápu, jasně. Ale jdeme tudy. Nahoru. Kost, kratka malá. Aj. Aj karamba. Nahoru, kámo, nahoru. Super, jdeme nahoru. Já se ještě porozhlídnu, jestli tady něco není. Hej, to je nějaká divná zeď. Ou, dobře já. Bam. Hej, co zkoušíš? Tak to je brutální, no. Ani nevím, no. Shit, ono to hozí bomby, ty vole. Uteč, uteč, ty kurva. Čuču. On taky bouchá, ty vole. No a na co mi je tady ta zbraň, když mám tady tu?
Čus. Shit. Ty vole, takový malý zmrdí, ty vole. Jaj. Jaj. Dechněte. Jste mě bejt. Se budu šetřit na odbojem, alespoň. Co to po mně jde? Jojoj. No tak to ne. A se to nějak uložit? Asi už ani nepotřebujem. Mm-hmm. Takže máme první za sebou. No. Máme tady pušku, máme tady lepší pušku, máme tady nožík a máme tady pistolku. No, a to jsou nový příšery. No, spíš nový. Příšery z první. Jo. To neřešte. No, jo, jasně, s prvním by se, jasně, tak jsem to chtěl říct. Je to ten bombáč, to je jedno. To pečem. Moucha, ole, zabiju jí. Dva kudy? Ne, určitě tou druhou stranou. Jú. Tak jdeme. To asi není kámoš, co? Ty vole, bouchá. What the fuck? To debil, co řveš, ty debile, vole. Teď si nasral, vole. Shit, pryč. Hej, to ne. Ti to prdele. Mě to ubírá. Shit! Shit, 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 shit. Poli mi prdel, poli mi prdel. Ah! Tak to ne. Mhm, to jsou hladějáci. Aha, nevím, mi stačila tady ta zbraň. No. To je určitě rychle. To prd. Dobrý, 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 zatím v pohodě. To jsem... Kuk! Oni žijou, tak to se vezmu tady tu zase. Ty vole, nějaký kůň. Ne, počkej, ty kostra. To je kostra kůň zároveň, ty vole. Je tady by mohlo něco být. Hopla. Hopla. Tak ne, no. Hopla. Tak to se tam asi nebude. Uí, tak asi půjdem tam tudy, no. Je to se tam portlo, já to úplně slyšel. A tak to, tak nic. Je tam něco taky... Mě už to nebaví, ty vole. Jakože ne, ta hra mě nebaví, ale... Co to je tady? Neměl bych... Aha. Ty vole. Oni nejdou zabít, tak nic, no. Ty jo, za chvilku to budeme muset ukončit. Jej, ne, ty vole. Dá se tam jít, jo, dobrý. Ale máme nějaký bombardáci. Bombarděčky. Jo, dá se nahoru. Nedá tady ještě něco třeba? Ne. Je to taky vypadá divně, ale... Tak svítí, blbě. Aha. Ty... Shit. Určitě se... No jasný. To prd. Lipte mi prd.
Ale proč já nemám... To nejde. Co to? What the fuck? Ty vole, to se vůbec nečekal. Pryč. Cože? Co se to otevřelo? Ani to chci. Tady to je prdelši. Jste nečekali, co? Tak to bylo krutý. Já jsem najednou něco otevřel. A za těma dveřma něco bude. Take off.